co ti králíci tady vyvádějí. Jako opice? Myslím, že ne. Bobek se včera dostal náhodou na trénink parkouru a od té doby nemluví o ničem jiném. O parkouru? To skáčou koně, ne? Nebo že by zavedli speciální kurzy i pro králíky? Ale ne. Pokud o tom nic nevíš, máš teď nejlepší příležitost zjistit, o co jde.